Dobrý den, vítejte v Hedu TV. Jsme ve Wordu a dneska se podíváme na téma zpracování textu ve formě sloupců. Ale ne hleda jakých sloupců, my totiž chceme to zpracování textu do sloupců přece jenom trošku ovládat. Tedy budeme chtít stanovit, kde ten sloupec má začít, kde má skončit a že třeba od určitého momentu směrem dolů už nepotřebujeme, aby ten sloupec byl vyplněný a chceme, aby ten text odskočil až na další část té strany. Takže na to se dneska podíváme. Já zde mám připravený soubor, se kterým budeme pracovat. Je to čistě ukázkový soubor, kde nejsou nějaká konkrétní data. A čeho budeme chtít dosáhnout, je, že tuhle tu první stránku, na kterou v tuto chvíli koukáme, tak její první polovina až sem na konec druhého odstavce bude standardním rozložením a odsuď dolů by měla být právě ve formátu dvou sloupců. Kde se vlastně vůbec sloupce ve Wordu zpracovávají? Tak pokud se podíváte na záložku rozložení stránky, tak zde najdete čtvrtou ikonu zleva a ta se jmenuje sloupce. Pokud vybereme například dva sloupce, tak se ovšem automaticky stane to, že prostě celý dokument bude ve formátu dvousloupečkového rozložení. A to já zatím nechci. Tedy já bych chtěl, aby to, to sloupečkování začalo až na začátku tohohle toho třetího odstavce. Pokud půjdu znovu ovšem, to toho nastavení sloupců, tak se mohu také podívat na další sloupce. A v tom dalším sloupci, respektive v nastavení sloupcích, je právě to kouzlo, které je potřeba zařídit. A to je použít na buď na celý dokument, což je právě výchozí hodnota, anebo od tohoto místa dále. A to je právě to, co nás nejvíce zajímá. Tedy pokud já budu stát na začátku třetího odstavce, tam, kde chci, aby vlastně začaly dva sloupečky, tak dám od tohoto místa dále a vyberu dva sloupce. A vidíte v náhledu, že je to krásně oddělené, můžu dokonce si vybrat i, že jednotlivé sloupečky budou odděleny e, samostatnou čárou a také můžeme nechat začít úplně nový sloupec. To zatím není úplně zásadní, nastavit se samozřejmě můžeme také, kolik těch sloupců bude, jak budou široké, jaká bude mezi nimi mezera, k tomu se můžeme kdykoliv později vrátit. A jakmile potvrdím, tak vidíte, že se stalo přesně to, co já jsem požadoval. Tedy od tohoto momentu, od toho klikněte na kartu vložení, mám rozdělený text na z dva sloupce. Jenomže ani to není úplně přesně to, co já jsem chtěl. Já bych totiž chtěl, aby někde zároveň ten sloupec v podstatě skončil a zpátky jsem se mohl vrátit v dokumentu do klasického zobrazení. Tedy úplně jednoduše tohleto na konci tohoto odstavce by měl být poslední záznam, který by měl být součástí nějakých sloupečků a odsud dál už bych chtěl zase zpátky standardní rozložení v rámci jednoho sloupce. A postup je vlastně úplně stejný. Já v podstatě vyberu sloupce, další sloupce, tady řeknu jeden a ne na tento oddíl, ale od tohoto místa dále, čímž vidím, že se mi to opět tedy rozdělí, potvrdím OK a tento nový odstavec už je řešený Opět jednosloupečkově, zatímco ty předchozí zůstaly dvousloupečkově. Možná vás ještě napadne jedna věc, co kdybyste chtěli, aby na této první stránce skončil za textem, a to i v jiném zařízení, v podstatě ten sloupeček a pokračoval až nahoře. Tak i to se dá zařídit, je to opět na záložce rozložení stránky, kde máme konce, a tady je také konec sloupečku. A konec sloupečku znamená, že opravdu tady vznikne neviditelný znak nebo skrytý znak, který ukončí ten daný sloupec. Nebudeme muset tam dávat entry, je to stejné, jako jestli znáte třeba konce stránek jako takové, tak i tady máme právě konec sloupce a vidíte, že ten text automaticky pokračuje až na dalším sloupečku. Takže tady už to můžeme jenom upravit a tímhle tím způsobem nám funguje tedy zpráva sloupců. Co se vlastně stalo díky tomu, co jsme udělali? Pojďme se na to podívat, protože to je docela zásadní, abychom to potom rozuměli, abychom byli případně schopni i opravit stav dokumentu, pokud se nám to třeba nepovedlo. Musíme jít vždycky na záložku domů a tady si nechat zobrazit takzvané skryté znaky, neboli zobrazit vše. Protože v tom zobrazení všech znaků zjistíme zásadní věci. A to, že nám tady vlastně vzniknul konec oddílu, jen tak mimochodem. Co to znamená konec oddílu? My jsme se oddílům jako takovým ještě nevěnovali, budeme na to mít úplně nové video, které už je natočené pro EduTV Premium, ale oddíl znamená, že vlastně ten text jsme rozdělili na několik částí, které můžou mít jiné nastavení. A tady se to týká právě toho, že tedy navazující oddíl na ten původní, může mít jiné rozdělení sloupečků. A pokud pojedu dále, tak tady vidím také znak zalomení sloupce, což je právě to ukončení sloupečku, o kterém jsme se teď zrovna bavili. A pokud jedu ještě níže, tak bych tady také měl najít konec oddílu, což bylo právě proto, že jsem chtěl, aby od tohoto místa dále byly texty zase hezky jednosloupečkově. No a odmazáním těchto skrytých znaků bychom mohli dosáhnout toho, že bychom to vrátili do původního stavu, to znamená, nebyly by tam třeba samostatné oddíly pro řešení sloupců, nebo by tady nebyl zalomený sloupec. Pokud to zruším, tak vidíte, že ten text se přesune zpátky. Takže pokud budete chtít efektivně pracovat s rozdělením na sloupce, tak je potřeba na záložce rozložení stránky, sloupce, ale to poslední tlačítko, další sloupce a tady se věnovat tomu, jestli to bude na tento oddíl, od tohoto místa dále nebo na celý dokument. A zároveň pro potom úplně perfektní nastavení je vhodné si nechat tedy zobrazit všechny znaky. Tak to je pro naše všechno. Já doufám, že to bylo jasné a pokud ne, tak určitě napište. A samozřejmě taky budu moc rád, když nám nasdílíte video a nebo dáte aspoň like a přihlásíte se k odběru. Tak na viděnou. Tak a co dál? Líbilo se vám to video? No tak tam dejte like a přilašte se k odběru, ať vám žádné další neunikne. Doporučujeme taky video v levém rohu, je to jedno z těch našich posledních. No a najdete nás také na Facebooku, máme tam dokonce novou skupinu EduTV poradna, kde vám poradíme se vším, na co si vzpomenete. Tak na viděnou.